stalkeři všech zemí. Těšte se, z Leony Machálkové bude Debbie Harry a Blondie. Jak není překážkou, přátelé, v této soutěži? To je raketová baba. Herek, to je raketová baba. One way, on another, I'm gonna find out. I'm gonna get you. One way, on another, I'm gonna win ya. Get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one day, maybe next week. I'm gonna meet ya. Get you one day or another. I'm gonna win ya. I get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna get you one day, maybe next week. I'm gonna meet ya. I'll meet ya. See the girls fine, happy, we are cool. Leave you to the supermarket, check out some special and a red food. Get us in the car. One way or another, I'm gonna get ya. One way or another, I'm gonna get ya. One way or another, I'm gonna get ya. One way. Leona Machálková jako Debbie Harry, Blondie. Děkuju moc. Debbie Harry. Není zač. Tahle ta písnička je o stalkingu, o stalkerech, jo, s tím má Debbie Harry sama spoustu zkušeností, proto mě udivil její citát. Řekla, je mi jedno, u koho a na jaké poličce skončí moje lebka, jenom u ní musí být cedulka s mým jménem. Teda musím říct, že větší zelenou už těm psychopatickým stalkerům nemůžete dát, ne? Že já to úplně pak vidím, jak Debbie jede jako domů v tom New Yorku do 30. patra, nastoupí s nějakým chlápkem, který po ní tak jako kouká a v 15. patře jí řekne, já jenom, abyste neměla obavy, cedulku se jménem už mám nadepsanou. Super, přesně tak. Je to pankačka, tak co jsme čekali? Tak, Jakube? No, Leono, já jsem se úplně zadechal tady u toho vystoupení, to bylo neskutečný. To byla jízda, člověče, a tam nahoře, jak jsi tam stál v tom výtahu, já jsem si říkal, že už ta sukně nemůže být kratší. Ne, v žádném případě. No, úplně jsem se rozdál, takhle, potěšilo mě jako fotbalistu, že jsi tam dával hodně to míč a míča a míča a míča a míča. Bylo to hodně míčů tam bylo, to mě udělal radost, výborně. Sportovec, víš. Znáně, no jistě, jsem si tady jako napsal ten drsný driáčnický hlas, to mě upoutalo, bylo to pěkný, takový zemitý vystoupení. Gratuluji. Děkujeme. Děkuju. Kláro. Leono, ty boky, ty nohy, jsi strašná čiča. Pak ti to úplně sedlo. Míča, no je roková diva. Míča. Míča, to je dobrý. Jako micka, ne?
To sekne ti to. A bylo to zaspívané se strašným drivem. Jediné, co bych tomu vytkla, je, že v tom originále ty i tanečníci, co mají ty igelitový sukně, tak byly jenom ve spodním prádle. Tady teda byly oblečenější než ty. Já jsem naléhala, ale neklaplo to. Jo. Tak, my jediný. To napravíme. Super. Janku? Ale bylo to úžasný. A ta kombinace tý, to, co prostě s tý Debbie Harry udělalo, ten idol je to, ten jemnej takový ten look, prostě tý překrásný jako modelky, s tímhle svým přisprostlým zpíváním, jako dala se to tady úplně super, díky. Děkujeme. Děkuji. Aleši. Já musím apelovat, aby tady každý dělal svý řemeslo prostě pořádně, tak jako se Ondra snaží více či méně, prostě tak i kostýmeři. Drž hubu. Tak i kostýmeři by měli prostě vědět, co ti dávají. Jo. Dát ti místo sukně čelenku mi nepřijde prostě vhodný. Jo, není to dobrý nápad. Ale zase pro nás pastva pro oči. Takže to bylo v pořádku, ale to, jak jste tam švihala, tak jako a lazy to bylo a bylo to takový samozřejmý. To mě tak bralo, že to mě právě bavilo. Dobrý to byla. Děkujeme. Leona Machálko jako Debbie Harry. Děkujeme. Prosím, můžeš tamhle k opálenému. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.